3D. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty. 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 My music is so loud. I'm swinging. Sarty. Choose bus. Autobus. Ne, bez autobusu. A tak dal nám co zabrat, dostat se zpátky z toho ty fialý, teda jo, ty fialý vlny. A až někde kupé lapy, z čorka jedna hůsta. Spousta krát jsme zemřeli. No. A... Oho. Mnohé, parpli, jo. Takže máme další vlnu. A zbytek... Počkej, mě... já jsem je tam měl dát, ty. Ten zbytek půjde na koberec do baráku. Ne. Tak. Takže my se půjdeme podívat na další lokaci a to bude takový zvláštní mráček. Je velký mráček a asi to bude důvěrný. Tady odložím spoustu žádný lékárny, už mi hrabé, hrabinka. Ale spoustu potek. Tak to ale neberu všechno. Říká se jenom pár. Tady nějaký luk, krumpáč si to nechám. Speedy. Mám navíc. Bloky se hodí, lapisy si vem teda. Lepě mám, jabka mám. Kyblík vody se vždycky může hodit. Postel si radši vem sebou nějakou. Proč? Tak ty nikdy nevíš, kdy se ti bude hodit. Ne, nestratil jsem. Tak. Jsem plně vybaven. Počkat. Ježiši. Víš, jak jsme hráli na tom tým serveru? No. Já tady mám ještě race minima po ten bot, jak jsem je tam chtěl udělat. Tak to... A kde? Já jsem se vypnul, aby se to nerval zase, jako že toto. Rychle, běží mi potion. Na speedy? Jo. Ty jsi kokot, proč to piješ teďka? Protože jsme na cestě tam. To půjdeš pít na cestu zpátky, ale jsme vůbec přežili. Zomboň. Hoří. No to je celý soumračí, to není žádný mračík. Myslíš, že nechci. Ten problém. Bez tak zase začne trololo sněžit. Jo no. Krása, tak bude pěkný vymítání ďábla. Dob. Ok, já budu na výtah. Ty vole, to je dobrý. Au. Hele, už vidím, ne, to je creeper, takže to je čestka. Co? Mary, až to dohraješ? No. Tak se zvedneš a umíješ aspoň pokud toho nádoby. Mhm. Takže stejně většina tvoje. Jo. Blá, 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 blá. Takže já, až se zvednu a dohraju to, tak budu umývat. Nádobí. Že on dropil železo. To je cigár. Oblíbená zlata. Look. Kov, já vůbec nevím, kde by to měl být. Hele, lol, vidíš to? Co, kde? Tady jsou úplně epic. Jsou piggy. Dva. Lítací prasátka. Kde? Tady. Kde tady? Tady more. Mně se tam čítá, sorry, já mám menší vitálnost vykreslování, mě bych měl. Ty krása. Hej Kongu, to máš sebe lopatku? Jo, už to vidím, to bude tam nahoře, ne? Máš sebe lopatku? Ne, proč? Na těch sníh. Já nemám lopatu. Tak rukou. Ruku to nevykutám. Jo, přesně tak, ruku to nevykutám. Do, máš nějaký dřevo? Mám sebe jedno železo přece, můžu z toho vydat lopatku. Jo, ale jsem sebe nějaký dřevo. Jo. No tak taky něco, tak něco nás zatím vykrvtí lopatku.
že se nebudeme obcházet. Jo, Orbeň. Dostaň se nahoru a ty vykutám tohle to. Jo? Na. To pary koule. Ty vole, to je rychlo. Ooo, to je síla. Ty jsi usral, ne? Že to je taková síla. Kámo. Mám plný invok snowballu. Dobře. Kurva, musím to vyhodit. Došly bloky. Čekaj, musím to vyhodit. Hodím vegan pubry a craftit. To je prdel, až to vycraftím. Tady pozbírám ten zbytek. Ty kráso. Jo, a potom se budu kopat dál, až to pozbíráme, vycraftujem. Ty jo, to je trvat věčnost, než tam všechno naklikám. Ty to nejde shiftem taky. Už? Jo. Tak čum na to. Kolik máme sněhu tady. Pozbírej to všechno, než to všechno vyházíš. Já jdu stavět dál cestu. No, to je super. Jinak mám ještě kámen, takže můžu dát kameny. Teď mi došlo, jestli jsme si neměli ten Ironing God nechat na to. Na do monumentu. To se nesmí skládat, nebo může? No právě, že se musí skládat. Aha. A to někde budou určitě nějaký železný jeskyně. A já se nesmí skládat, nebo jo? Všechny ty ironové bloky se můžou skládat. A můžeš to i na... Jako myslím i další. Však všechny. Všechny, jo. Lol. Rovně vlna. To mě posl. Co bych nevěděl. A jde to i normálně nalíst, nebo ne? Já vím. Takže musíš prostě najít dia, prostě postupně. Když nejdeš, tak máš smůlu. Co končíš. To nemyslím, kdy složíme vůbec. Ale jo. Škoda, že nejdu rozložit třeba kalhoty, no prostě nějaký brnění. Ha. To bych to viděl, jak bych rozložil třeba to kroužkou zbroj. V ruce plameny. Ježiš. Už ses popálil. Mám dva staky a tři čtvrtě snowbloku. Dobře, protože už mi docházejí. Tamhle vlna, jo, vidím vlnu. Nepovídej. Nechtěl bych se letět dolů. Ať ne. A sníh došel, dej mi. Ty jsi naházel dolů. Byl fejný. To nebylo až zase tak těžký. To líbilo, že tady autor znovu udělal prasátka. Ježiš, ne, screenshot. Jaj. Jo, uděláme film ze screenshotu. No, ale já mám hrozně malý FPS. Máš pech. To jo, no. Proč to prase má místo těch nechtů, nebo co to tam má, hlínu. To je fakt prase. Detaily z toho. Ne, je to v těch prasatech. Těžko. Ale tady jsou truly. Oho. Druhou. Tady je spousta, tyjo. Jílo. Building blocks. Co? Lol, epic. Co máš? Krása. To bylo. Spousta bloků. Že netherrack, pix. Tady se nám to přečí to. Aj, mate. Růža vlna, je. Já taky něco nechám, kdybych s tím zaučil. Aha, takže z těch prasaci máme vzít růžovou vlnu. Ne, ty jsi tady vzal růžovou vlnu. Já ti dám radši půlku, protože já s tím určitě kam zaučím. Počkej, já tam dal. V těch prasatech něco já. Je, ne? No právě, že si myslím, že jo. No, dík jsem to říkal. Pr
Že tam udělal cedulku se závorkou a líbí se ti ty jejich... aha. Čekaj. Space program. Tak nic, tady jsou cedulky jenom. Hehehehe. Ten druhý. Co tady? Ty kráso, pavouk! Ty vole! Koko! Ty jsi mě schodil, vole, debile! Ty jsi mě schodil! Debile, vole, jsi mě schodil! Kokot! Žiješ? Nežiju, říkám, že jsi mě schodil! Přistál typnul? Si... Jo, chcípnul jsem na Marku, který je opatroníš. Dáš mi game mod, já se rychle slaním. No. Prečo game mod? To jako... Abych nechcípl. No, jedince se může reportovat se, tak ještě chvilku vydrž, já tam doběhnu. Ale game mod jako fakt dát nebudu. Fajn. Kdo na Facebook? Vůbec. A počkej, tak si tam někde jas. Protože jsi mě na tebe. Díky. Oh, šokro. Zombové na mostě, na tom skobu stonu. Padni. Když to se nám nepovedlo. No vlastně skupu. Že tam byl pavouk. To jsi nemohl jít dál? To jsi nemohl prostě mlátit? Ne. Debil. Já chci zpátky své věci, jo. Chci koberec. Kamu, já se ani neruším cestu tam. Ty vole, to bylo fous. Tak co, můžeš mě partnout? Ne. No tak. Zpátky své věci. Čekaj, dostaneš, to musíš mě partnout, abych se mohl připojit a pomoct ti. Bezpečně rychle přeběhnu. Jsem prasat skoro. Jsem skoro uvolný. Co můžeš? Jo. Máš to napsaný dobře? Jo. Děli. Oho, nic se mi nestalo. Negusta. Je on tamhle dole pod tím. Ne. Kam jsme šli předtím? Sem. Tak já mám tam na spodním mraku. Tak já pak někam skočím pro vodu. No, než tam dojde, tak už vidíš, jo. Za tebou. Ty. Čekej. Kongo, pojď sem. Tady, co bylo tady v té bedně? Kamen nástroje a něco k jídlu. Takže jsi nám ztratil jídlo. Jo. Máš cestu už tomu, ne? Aha, a to je zpátky. Ne, počkej, to až tamhle dole. Tam jde ty ten krávo. Pojď pro vodu. Aha, tak něco bylo jenom na tom jednom praseti. Jaký to kot? Creeper. Proč dropáde XPčka nebo co to mít tam? Proč jsem zabil zomboně? Já chci zpátky své věci, jako... Tak mám dojít pro vodu. Jo. A počkej, máš tady postel? Nemám, se zaučuji s ní. Jseš pokoj, tak já ti vykrvtím. Máme žebřík, no, ale nám tady bude. Sand. Na. Já beru se, ty vole. Jdem se vyspat, protože jako... Tady v tomhle nebudu pracovat. Tak, upí. No super, a teďka si jdu jako zpátky pro své věci. Kudy se ven? A
A nebože, já jsem to zadělal sněhem a ty to prostě rozbiješ to sklo. Já valím rychle pro vodu. Ať by se mi hodil potí on spít. Jsi nějaký stak stavu, jenom jeden. Jdám schody ty... dolů, pokusím se aspoň. První schod, bože, jsem už špatně. Top. Ne, to nejde s těma schodama. Já už valím. Tady vlastně blízko ten, ten jeden ostrov, na kterým to je. Tak. Máš teď džouru na to. Tak a další lokaci se podíváme do té intersekce číslo 2. Ale pospíš si za chvilku už do sebe konec šestý části. Ale ne. Ale jo. Uděláme střih. No teď právě, jenom uděláme střih, to bude hnedka sedmý díl. Víš? Aha! Nechci nahrávat 20 minutový video. Tady to bylo šíleně vychcaný, ne? Jak jsme šli k té poušti, jako kdyby. Tam jsme šla na ten písek a on se podsypal. Ježiš. Můžu to. Tak to je konec šesté části. A uvidíme se u sedmé, zatím čau. Ahojky.